Nejlepším sportovcem Strakonicka za rok 2011 je rallycrossový jezdec z Katovic Roman Častoral. Rozhodla o tom anketa, kterou pořádá Strakonický deník, agentura ČOK.cz a město Strakonice. Neobyčejně pestrá společnost se poslední lednový čtvrtek sešla ve Strakonickém domě kultury. V hledišti vedle sebe usedli polisté, basketbalistky, házenkáři, karatisté, vyznavači motorismu a úspěšní reprezentanti dalších sportovních odvětví, aby přihlíželi slavnostnímu vyhlašování ankety, která každoročně určuje nejlepšího sportovce Strakonicka. K oceněným hostům gala večera patřil katovický závodník v rallycrossu Roman Častoral, jenž získal prvenství v kategorii dospělých jednotlivců. Roman Častoral vloni vybojoval titul mistra Polska, Maďarska i Rakouska a na mistrovství Evropy si jako nejlepší český reprezentant vyjel druhé místo. Zkušeného jezdce přesto vítězství v tradiční anketě poněkud udivilo. Já jsem z toho trošičku ještě teď překvapený, i když letošní sezónu jsem měl hodně úspěšnou. Velmi dobrou loňskou sezónu završily strakonické basketbalistky ziskem bronzových medailí v českém poháru i v nejvyšší domácí soutěži. Připomínkou těchto triumfů bylo i druhé místo Zory Škrabalové a čtvrtá příčka Michaely Uhrové mezi jednotlivci, stejně jako vítězství celého družstva v kategorii kolektivy. Navíc trenérkou roku 2011 se stala Marcela Kremerová, která měla na zisku obou basketbalových medailí velký podíl. Určitě pro mě jako pro trenéra je někde cíl hore zkusit někdy se dožít a trénovat nějakou tu euroligový tým, takže nevím, či se mi to v životě podarí, ale určitě jít někde a postupovat dále a dále. Jaké to budou Strakonice, tak to bude pro mě len lepší. A ještě jednou ženský basketbal, tentokrát v podobě nadějné Šárky Jozové. Ta byla nejen členkou kádru úspěšného strakonického družstva, ale zúčastnila se i přípravy národního týmu juniorek a Českou republiku reprezentovala rovněž na mistrovství světa ve hře 3x3, kde její tým skončil sedmý. Navíc byla oporou strakonického družstva starších a mladších dorostenek. To všechno vyneslo Šárce nejenom prvenství v kategorii jednotlivci mládež, ale stala se rovněž sportovní hvězdou strakonického deníku, o níž rozhodla čtenářská anketa. Určitě největší úspěch byl za ženy, to asi bylo nejvíc, ale nejradši jsem byla, když jsem byla na tu mistrovství světa za 3x3, protože to bylo víc jako pro mě. I další cenu strakonického deníku, cenu sportovní redakce, převzala mladá nadějná sportovkyně, atletka Anna Švecová. Odchovankyně ČZ Strakonice dosahuje v posledních letech velmi dobrých výsledků. Například v roce 2011 zvítězila na mistrovství republiky dorostu ve skoku dalekém. Vedle dálky se Anna intenzivně věnuje rovněž běhu přes překážky a motivace k dalšímu tréninku jí rozhodně nechybí. Můj největší vzor je Roman Šebrle, jako vícebeř.